Nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska to je video zaměřené na řešení problému, díky kterému nemůžete měnit rozlišení obrazovky, případně obnovovací frekvenci. Takže problém se mi stal na grafické kartě do AMD, to je RX 5700 XT Taichi Overclock Plus. Nakonec jsem ale řešení našel, takže tady je docela jednoduché. Stačí jít do nastavení zobrazení, úplně dolů si to scrollujte, klikněte na upřesnění nastavení obrazovky. Zde tady si vyberte obrazovku, kterou chcete nastavit. Dále, důležité kliknout na zobrazit vlastnosti adaptéru pro obrazovku 1. Otevře se vám tohle okno a potom zobrazit všechny režimy. Tady k tomhle okinku se vám ukáže všechny rozlišení a frekvence, které zvládá vaše zobrazovací zařízení. Takže já chci 120 Hz 2K. Takže kde to je? Tady. Musíte kliknout OK, použít. Ponechat změny. Hotovo. A tohle to mi vlastně vyřešilo můj problém. Tady je další problém takový, že to nestačí udělat jenom jednou. Pokud třeba stejně jako já hrajete na nějaké televizi, tak většinou ty televize mají klasický a herní režim. Takže já jsem si nastavil jako pro klasický režim, bral jsem, že je to hotové. OK, všechno fungovalo, ale jenom do doby, než jsem zapl ten herní režim. Takže jak si zapnete ten herní režim, tak tohle celé musíte absolvovat znovu. A takhle dokola, pokud děláte nějakou další změnu, třeba zapnete FreeSync nebo změníte typ toho FreeSyncu, pro já mám třeba na takový úletce FreeSync Ultimate nebo základní, takže při každé té změně jsem to musel dělat tohle znovu. Tak jo, já doufám, že vám tohle video pomohlo vyřešit váš problém a snad se brzy uvidíme u dalšího videa, které už nebude o řešení problému. Tak jo, díky za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, případně odběr a čau u dalšího videa.